Dobrý den, u dnešních zpráv vás vítá Michal Koníček. Horká novinka, tropická vedra v Chorvatsku. Zájezdy jsou strašně moc levné, je to tam skvělý, všechno je strašně levný, jako i ten zájezd stojí jenom 10 000. Já myslel, že víc, ale jenom 10. Tak nechápu, co tady ještě dělám. Seru na vás! Jdu k moři! Ne, spíš jednou, to je blbost, jsem tam šel. Tak čau! Ahoj Horste. Ahoj Gáby. Já jsem to zapomněl, co jsem měl udělat, já jsem měl udělat tak znova. Kde pak? Naše dovolená ti ve slunném Chorvatsku přinese něco naprosto ojedinělého. Já jsem dobře posral. Protože naše dovolená ti přijede. Kurva. Jo no. Dovolenou ve slunném Chorvatsku. Ale Horste, kurva znova, když je to rozesmál. Tak je, pojď. Tak znova, pojď. Ahoj Horste. Ahoj Gáby. Tak co jsi dneska pro nás připravil? Dneska jsem si pro tebe. Ty jsi začal moc rychle, to mluví. Dneska jsem úplně super. Kdo jsi a co jsi udělal s Horstem? Horste, proč nemáš kalhoty? Víš, nestihl jsem si jen nasadit, protože začala kamera běžet moc rychle. Ahoj Horste. Ahoj Gáby. Teď Padá jsem uletěl tam. Kurva. Stojí jen 9990 korun. Páni, mě jsi teda získal. A já myslel, že 10. Horká novinka, dovolená v Chorvatsku. Kurva. Toto video je hlavně pro naše faninky. Máme dotočeno, je to dobrý, že se na to video podívejte. Jste ho viděli? Já už ho. Jo, je to tak... Je to docela dobrý, si myslím. Jako Honza tam hraje dobře. Já myslím, že hlavně ta Gáby, nebo já nevím teda, kdo jí hrál, ale myslím si, že nejlepší bylo, já myslel, že 10.